Vítám vás u dalšího random vlogu. Dneska opět trochu později večer. Je přesně za 5 minut 23 hodin, což je 11 hodin večer. Já tady jakože na pracovním Facebooku odpovídám na nějaké dotazy. Někdo píše, tak se s tím jakože píšu. Ale já myslím, že bych měl jít za chvilku spát, protože ráno jedu do Prahy, tam přespím. Doufám, že to nemám nakřivo. No. Za ráno zítra jedu do Prahy, tam přespím a v pondělí jedu do Google s tím projektem Web Rangers, jak jsme dělali to video. Jsme dělali s kámošem, to jsme nedělali jako v Technic Players. Jak jsme dělali to video proti těm sociálním sítím, že jo, tak jsme postoupili jakože prostě jdem kvůli tomu do Google v pondělí od 13 hodin. No tak dostaneme prdele stůl. Takže dostaneme nějaké product placement asi od Google. Takže budu bodat, že budu mít tušku od Google. No takže se těším. Uděláme tam přednášku, nebo jenom jim tam něco řekneme. Jakože zaměstnancům toho Google. No uvidíme, co z toho bude. No nic, já jsem dneska zkoušel stříhat video. Zase, že ok, děláme s TMem jakože na půl, že jo, jak byl Ask, tohle vlastně taky Ask. A mám sestříhanýho, už jsem tam, použil jsem do videu i svůj mikrofon. Oh yeah! Takže se mám sestříhaný, jenom čekám, až to natočí TM, abych to mohl celkově zkompletizovat a hodit to na net. TM říkal, že natočí ještě něco snad sám, jenomže mu odešly baterky do foťáku a na jeho foťák je strašný Hammer, který žere 20 litrů benzínu na 100 km, takže prostě musí koupit nějaké lepší baterky. Takže vlastně nejdřív musí koupit baterky a potom to všechno natočí. Ale nevím, zkuste nám něco napsat, něco natočíme, nebo spíš no něco natočíme, no, tak jako asi spíš já, jestli chcete, aby to bylo co nejrychleji, tak spíš já, protože TM asi teď bude kupovat baterky a bude to trochu díl, to bude trvat, vole. No tak to by bylo zase všechno, zase někdy příště, zase nějak, uvidíme se zase za rok, jako vždycky, a čus.